Jdeme. Tak. Další věc, která mě nesmírně sere, je, jak naši liberální primáti pracují na ochraně přírody. Mají plnou hubu ekologie. Budou vás šikanovat za to, že přejedete autem k labi, za to, že vám kouří komín v baráku, protože vás budou obviňovat z ekologické katastrofy, kterou způsobujete. Já mám foťák, který stojí totálně za hůno, nepij to tady. Sedí. Nechápu, jak můžou být rybáři takový idioti, že tady loví ryby, protože dívejte se na to sami. Doufám, že to bude vidět. Pokud ne, dám i odkaz na mapy, na kterých to vidět je. Rozdíl barevný v lapi. Jak se míchá jakási jednorudá s vodou. Sledujte. To vidět pěkně. A tamhle ta břečka, kterou nám sem krásně úplně v pohodě vypouští náš milovaný Semtín. Takhle si my vážíme vody. Vidíte ten hnus. Semtíně vám řeknou, že je to nějaká jakási neškodná barva. Nuže, rád bych na takovou odpověď odpověděl. To je odpověď opravdového primáta, který je zralý pro psychiatra. Protože jestli nevidí, jestli nezná jako nějaký. Předpokládám, že aspoň má částečně chemické vzdělání, který já teda nemám. Jaký je rozdíl mezi čistou vodou, čistou pramenitou vodou, která je plná živých organismů, a mezi jakýmsi roztokem směsi vody s bůh ví čím. Může mi to někdo vysvětlit, co to má co dělat v labi? Jestli je to teda tak nezávadný, tak těm primátům, který tohleto mě řeknou, že je to pohoda, že je to vlastně jenom taková obarvená vodička, tak ať si vemu hrneček a jdu se napít. A mám sto chutí vzít ten hrneček já a nechat jim to vychlastat. Tu jejich ekologicky nezávadnou vodičku. Bych rád, kdyby se alespoň místní lidé trošku zajímali o to, co se kolem nich děje, a nezavírali oči před takovýhlema sračkama. Protože tohle to není člověku podobná činnost. To je prostě, co tamhle, v Semtíně pracují zvířátka bez mozku? Jsou to lidi do prdele? Jsou to vůbec... Nejsou. Tohle nedokážu udělat člověk. Lida ano. Lida je kdejaká opička s atomovou bombou. Či s chemickým závodem. To je lida. Takže co s tím budeme dělat? Vyzývám všechny, aby si vzali foťák, udělali to též co já. A použijeme ten samý teror, na ekoteroristy, který používají oni na nás. Cože, vadí ti, že mě kouří kam? Jak, vole, běž, napiš se tady z Labe, otrávil jsi nám vodu, otrávil jsi nám vzduch. Ty ekoteroristo, primáte liberální. Všichni jste šmejdi, serete mě. Zabijíte sebe a zabijíte vše ostatní. Všechno krátíte na životě. Kam šlápnete, tam ani tráva neroste. Serete mě.
Jen si to užijte, ten záběr, já to tady chvíli podržím. Ten humus. Jen si to dejte, hošaní. To je naše ekologie. A to není potůček. Když žádná voda nikde neteče, já vám ukážu, kolik vody teče z potoka a kolik teče vody z téhle vody, kolik teče semtínskýho sajrajtu do Labe. Dáci Němci, vole, pak se nemají divit, že tam mají otrávenou vodu. Však my si ji tady trávíme. Běžte do